lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na tahy a dřepy. Dáme trochu lehčí tahy, trochu lehčí dřepy, když tahy říkám pokaždý a pak to tak není, ale teď se držím plánu. Teď mi sestavu můj coach, Lukáš Klasnica. Teď je ten, čau Lukáši. Takže to dodržíme. No, začneme dřepem. Kecám, začneme tahama, že ukazuju na podium a říkám, že začneme dřepama. Začínáme tahama a pak budeme dřepy. Tak se můžete pohodně usadit, říct si něco k jídlu a jdem na to. Já se zahřeju a práskem to tam a uvidíme, jak to bude. Ještě si musím dát energii, protože kolik je? Je 9 hodin ráno, měl by být v práci, protože tady ale nejsem. Odpoledne jdu na tetování, tak jsem si vzal dovolenou, abych si trénink odjel ráno. Jo, takhle se asi pozná pravý magor. Přece nevynechám trénink, že jo? Dovču, aby jsme dodrželi přesný plán. A kdybyste koukali, co dělám, tak já u plechové, když jsem načal plechovičku, tak tam jako nesnáším tady dole si čuplíky, když mi tam dostanou. Tak vždycky za každou cenu se to snažím odlomit a zbavit se toho. Že nesnesu to tam. Jestli máte někdo podobnou úchylku, já musím se to taky odlamovat, mi to napište do komentářů. Abych věděl, že v tom nejsem sám. Dobrý, no a teď jdem na to už. Bum! Jo, jsme zahřátí, jdeme na to, začínáme pranama. Čekají mě 3 trojky. Uvidíme, jak to bude, je to 4. trénink v řadě. Naposled jsem tahal v neděli. A musel jsem to posunout, teďko ty tréninky, mít další pauzu trošku. No to půjde, bude muset. Ještě je to ráno. Tak jo, jdem co, jdem to rozjet. Zahřívačka náma. Beautiful ghost and it's killing me. Beautiful ghost and
much tied up like you wanted to be. Got you all in a box with your lip on my teeth. I'm on fire, you're a freeze. You're a beautiful ghost and it's killing me. Beautiful ghost and it's killing me. Get away from me. Tahy máme za sebou, 3x3 z 265 kg, pracovní série. Bylo to dneska takový, jakože přiznám těžší, ale to bude tím, že je ráno, nejsem zvyklý cvičit ráno moc a je to čtvrtý trénink v řadě, což už je docela dost a naposled jsem dál v neděli, jo, byly těžký dvojky, tam padlo nějakých 300 na dvojku, takže dneska ty trojky z jenom 265 kg zabrat, každopádně. Jdeme dál, druhé dnešní hlavníci budou dvojky se safety barem na dřepy. Tak jdeme na to, uvidíme, jak to ještě drží. The touch of our innocence is faded. We wish, we hope, we pray. No answers for questions we keep evading. We're moving.
195, už jen tak jakože zlehká. No, a protože už to moc lehký nebylo, to pak je znát, že to je, je znát, že to byl už čtvrtý trénink v řadě. Je to unavený, docela dost se těším na pauzu, teď bylo, že budu mít teď si dva dny rest, možná tři dám. Jako čtyři těžký tréninky v řadě, je to znát, no, ale každopádně, hodili jsme tohle plánu, všechno jsme splnili, prostě jak to bylo naplánovaný, jak to Lukáš napsal, tak jsme dovolili. Nemuseli jsme si ubírat nikde, ale nemohli jsme ani přidat. Každopádně tohle je konec hlavní části, já teď zase půjdu na doplňky. Je klasika, kdybyste chtěli vidět celý trénink, prostě úplně se vším, prostě nejde natočíme, není to problém. Každopádně teď dám tři doplňky a já se s vámi rozloučím a musím dorazit, no. Takže se mějte. Pokud máte nějaké otázky nebo nějaké připomínky, tak budu rád za každou kritiku, napište to do komentářů. Mějte se, čus.